Ukroutí, že? No, to tak nebyl, no. No a to dvě se jako úplně při tom hraně zvetenci nebo i dělá se asi polovině pažní prostě. Polovině pažní prostě. Prostě jako zůstal co nejmenší pažní, jako zrovna je zbytečné dělat třeba tady, že by to za vás na co bych se udělal. Takže jako čím se to dělá tím, že to nebo jít tak dál. Takže vychází to na 249. My tady nespošili, co to máš kvůli, prosím. Nix. Tak díky, jo. Díky za rady, mějte krásný ten zbytek roku a dej si ho teď, jo. Nasadal. Nasadal. Jo. No, bylo by to lepší dopoledne. Sedí. Že ono je to tak, že nám trošičku přinesete vlastně na ráno a necháte nám někde dopoledne, v podstatě v době, kdy je tam volno, tak se kočička vykastruje. Vy si ji můžete vyzvednout buď před tou 11. hodinou, v případě, že nemůžete, tak tady s námi kočička může zůstat do odpoledne. Můžete si ji vyzvednout mezi tou 3. a 6. Jo? Tak 21. ve čtvrtek, měli jste? Na 8 hodin. Kočička musí mít teda hladovku, 12 hodinovou předtím. Nic. Jo? Tak jo, 21. na 8. A ještě nějaký telefonní kontakt na vás, prosím? No. Yeah.